Vy jste se právě kamina. To strkáš těch majitelů. Co si to dovoluje? Mohla je hrdina. Co na mě šaháš? Co na mě šaháš? Já na tebe zavolám státní. Za napadení mě dovoluje. Za napadení mě dovoluje. Za napadení mě dovoluje. Běžte pryč! Běžte pryč! To je moje! Běžte pryč! Krvavá pápa! Je to i nová! Vychodte, prosím.